Torču z plechovky, vítám vás u nového videa. Dneska si s vámi chci krátce a dost netradičně popovídat o sérii Transformers. Určitě jste totiž zaregistrovali zprávu, že Hasbro spolu s Paramountem chystá stopku Transformers Universe. Tahle velká franšíza momentálně stopla všechny své budoucí plánované snímky, to znamená i šestý regulární díl, který by navazoval na pětku a který měl daleko víc poukázat na Unicrona. A místo toho si pěkně v klidu dodělá Bumblebeeho, který má premiéru v prosinci, a pak asi chtějí začít úplně s čistým štítem. Ty informace jsou docela skoupé. Jeden týden vyjde zpráva, že opravdu jde o restart, druhý týden se díky redaktorům z Bleeding Coolu, myslím, dozvídáme, že to není úplně restart, ale spíš jako chtějí odvyprávět příběh trošku jako z jiných koutů, ale budou tam furt ty stejné postavy. Kdo ví, jak to nakonec bude, každopádně pokud opravdu chtějí tvůrci jít novým směrem, chtějí ukázat nové cesty, nové způsoby, jak odvyprávět kvalitní Transformers filmy, tak jsem jedině za a jedině pro, protože po tom pátém díle, který studio stálo asi 100 mega, který fakt na tom prodělali, což je strašně dobře, protože ten film si to fakt nezasloužil, kdyby měl velký tržby, takže jsem velice rád, že fakt neuspěl. A mohl bych být škarohlíd a říkat tady všem fanouškům, já vám to říkal, že pátý díl je zkáza tohoto filmového univerza, ale nebudu škarohlíd, místo toho se chci podívat na tu pozitivnější budoucnost, na to, jak by mě znovu ta láska autobotská mohla, autobotská, to zní hrozně, zažehnout a co bych potřeboval, aby mě to znovu začalo zajímat. Takže pryč od nepovedené pětky, která stála studiu spoustu peněz a díky které si studio řeklo, takhle ne, musíme to škrtnout a musíme těm lidem dát asi něco kvalitnějšího. Základ je, aby se vykašlali na Michaela Baya. Teď to není z toho důvodu, že Michael Bay je špatný režisér. Michael Bay nemůže za to, že dostává špatný scénáře. Jenže Michael Bay by se měl určitě fakt odpoutat od Transformers, protože už dělá hrozně moc dlouho, dělá je od roku 2007. A je potřeba, aby taky nabral novej čerstvý vítr do plachet. Je potřeba, aby nám dal třetí Mizery, příklad. Takže opravdu kašle na Michaela Baya. Neříkám, že špatný režisér, ale opravdu pro tuhle sérii už dal svůj vrchol, dal svou vrcholnou podobu a už tam nemá co nabídnout. Vyhodit všechny dosavadní scenáristy a opravdu sednout si, najmout si opravdu kvalitní písálky, které dokážou napsat kvalitní příběh bez toho, aniž by tam představili 10 000 nových hraček, postav a kdo ví čeho, a aby prostě tam jenom pár nerdům udělali radost, že tam je tam ta postava, tam je tam ta postava, tam je tam ta postava a do 5 minut se nechcípná, vám je to úplně jedno. Je potřeba, aby ti scenáristi opravdu si dali záležet. Pokud budou chtít odvyprávět příběh, který bude z pohledu robotů, tak ať nám na těch robotech záleží. Pokud chtějí odvyprávět příběh z lidského oka, opět stejně jako se Samem, popřípadě s Kanem, tak zase musí nám na těm postavám záležet. Já nevím, jak jste to měli vy, ale první díl Transformers byl, on se mě hrozně trefil jako do mýho ročníku, protože já jsem tehdy měl, že jo, já jsem byl v podobném věku jako Sam, Shia LaBeouf. A prostě ten pocit, že jo, chcete káru, prožíváte první lásku a jste prostě ten outsider a teď prostě z vaší káry se stane robot a vy u toho zachráníte svět. To je takový to klasický klukovský dobrodružství, který vidíváme v několika podobách v jiných filmech a dílech. A to je prostě něco, co funguje. Funguje to prostě perfektně. Dvojka a trojka už byla relativně nastavovanou kaší, ale pořád tam byly ty postavy, ke kterým jsme ten vztah měli. Pořád to bylo svým způsobem jako zakotvený a v rámci možnosti to nebylo úplně přestřelený. Ale začal se tam už tehdy projevovat dost dementní dětinský humor. Jenže čtvrtý a pátý díl představil mechanika, který najednou byl lepší než kdejaký voják a který nikdy nechyboval, který prostě potkával roboty, který najednou nereflektovali ani to, co se stalo v prvních třech dílech a najednou to začalo se celý tak nějak jako rozpadat, najednou vám to začalo být všechno fuk, zjišťovali jste, že se tam objevuje čím dál tím víc robotů, ale ti roboti jsou vám úplně ukradení. Tam, kde v prvním díle bylo nějakých 5-6 robotů a když tam v momentě, myslím Megatron nebo Starscream, už nevím kdo, roztrhl Jazze na půl, tak v tom momentu jsem fakt byl totálně smutný a to bylo jako blbý auto nebo blbý robot. Jsem fakt byl smutný, že to Jazz tehdy schytal. To stejný v dalších jako dvou dílech, kdy prostě fakt někdo padl. Vždycky, když někdo padl, tak to byla významná smrt. Bylo to něco jako, že byla to ta ztráta. Ale od čtvrtky a pětky, nebo od čtvrtého dílu, už to prostě bylo jenom další tuhej. Ale už vás to jako v tom srdíčku nějak nedostalo vás to. Takže základ je, aby ten scénář byl prostě dobře napsaný, aby se zaměřili na to, co vlastně každý film dělá filmem. Vždycky na filmu, dle mého, je nejdůležitější
abyste si dokázali nějak jako najít vztah k těm postavám, ať už lidským nebo plechovým. Takže fakt se za to modlím, aby se vykašlali na to, že Ježíši, uděláme to tak, že teď na ně spadne měsíc a teď tam bude úplně velká exploze a bude to prostě jaderná nukleární válka a teď z vesmíru přistanou nějaký nový transformerský jako rasy. Ne, prostě buďte komorní, buďte trochu při zemi, snažte se prostě odvyprávět kvalitní příběh a v dalších dílech si to klidně budujte dál, tu mytologii. Ale prosím vás, zkuste to jako aspoň trochu uchopit tak, že by vám záleželo na tom a děláte dobrý film a ne o tom, jak si honíte ego nad tím, že 200 mega vám stojí tam, tamhle tam ta akční scéna a tamhle tam ta, jako jo, takže prostě pro mě základ fakt ty postavy, ať už lidský nebo plechový, chci, aby byly prokreslený. V případě, že se zaměří hlavně na roboty, tak jako jakou jinou volbu dát, než prostě nějaký prequel, ale nemusí být klidně prequel, může být nějaká alternativní linie Cybertronu. Ukažte mi ty klany, ty rasy, ty to, co vedlo ten svět ke zkáze. Ukažte mi, jak ten svět funguje, jak vlastně Transformers vznikly, jak to celý funguje tam prostě. Já to chci vidět, já si to klidně dám, pokud to bude natočený šikovně, pokud to bude mít jako dravý scénář, bude to pecka. A nemusí tam klidně být i ty lidi. Ale musí se fakt vykašlat na to, že budou dělat jenom věci na oko. Že budou dělat věci jenom jako na efekty, do traileru. Ten film musí fungovat sám o sobě. Ten film vám musí prostě předat nějakou jako zábavu. A ne to, že jenom koukáte na jednička nuly, jak se někde protáčí a vypadá tak videohra. Takže pokud udělají Transformers film vyloženě s robotama, moc bych si přál Cybertron. V případě, že se vydají znovu na zem na jako lidský charaktery, vůbec bych se nebránil tomu, kdyby tam zůstali ty stejní roboti, ale vyměnit ten ansábl, protože ten se fakt těžce nepovedl, a představit nám nějaký nový lidský charakter. Klidně je to konečně voják. Vždyť voják má daleko větší potenciál zachraňovat svět než nějaký student nebo mechanik. Takže prosím, dejte si na tom záležet. Klidně si počkám 4-5 let, ale chci znovu jít na Transformers film s tím, že jdu na velkou událost. Stejně tak, jak to bylo u té první trilogie. Jo, já to cítím i ve svým okolí. První tři díly to bylo, tyhle, jdeme na nový Transformers. Jdeme na to, prostě to bude boží. To bude prostě skvělý blockbuster. A od čtvrtého dílu to bylo jenom, další Transformers, ježiš, to vypadá hrozně. Jo, takže tady to, mám to tak vlastní zkušenosti. Lidi, dejte mi vidět, co byste si vypřáli tady v tom Transformers univerzu. Je nějaká šance, jak by vás mohl Transformers ještě zajímat? Teda hlavně pro fanoušky, kteří už téhle sérii dali jako Chago Bello. Pro vás, pro fanoušky, který pořád to milujete i po tom pátém díle, tak vadí vám to, že bude restart? Dejte mi to určitě vidět do komentářů, mě to bude zajímat, já si to rád počtu, možná na něco budu i reagovat, mimo srdíčka. A ode mě to asi všechno. Mám už strašně plný nos, takže se budu vysmrkat a já vám přeju, ať máte pěknou noc, ráno, odpoledne, co chcete. Jenom mě někdo nařčil, že nemám doporučovat zeleninu, takže místo toho vám teď doporučím. Dělejte v mixéru, ale nějakým kvalitním mixéru si dělejte shakey, protože není nic lepšího, než si naházet prostě hrušky, jahody, borůvky, mlíko prostě do nějakého shakeru, udělat si z toho smutíčko a srsat to. Topovka. Sledujte mě na sociálních sítích, protože tam pravidelně dávám něco ze svého života a nezapomeňte dát zvoneček na odběr, ať vám neunikne žádné video. Uvidíme se zase u něčeho dalšího, mějte se a čau.